Nazdar Gábenko, no, mikrofonky už přišly, no, jsou moc hezký. No, jo, přišly. Já jsem se tak jako říkal, že víš, jako, že když třeba teďka nikoho nemáš, že bychom mohli jako spolu někam vyrazit. Jo, ty jsi lesba, jo? Ty píč... Ty mikrofony, to ti naúčtuju, že jsi to měsíc nedodala, je ti to jasný, jo? Běžte už s tím LGBTčně do prdele, mě to nezajímá. Já tě opravdu vyhodím, naschle. Koukám, píčo, že všechno přistarím, kafe. Píčo, ale to jsem to tak pocintal. No. Co je? No, to jsi mě nasrala Gábina. Jdeme točit, ne? No jdeme, sundej si ty náplasti. No to nemůžu, vypadám jak z růda. Ty před 14 dněma. A ty jsi taky byl na klinice? Ne na klinice, na Václaváku. Chtěl jsem se upálit, už mě to všechno sralo. I ty? No, já jsem ten, který ho uhasili. Už to český hrdinství jde fakt do prděle. Všechny hledače pravdy vítáme u nového dílu True News. Dnes s Milošem Bílým a Vilémem Černým. Poslední dva týdny byly opravdu nabité. Lidé se upalovali, bodali, zakládali nové pořady a měnili 140 let staré názvy. Pojďme tedy k týdenní zprávě číslo 1. 16. ledna tomu bylo přesně 50 let od chvíle, kdy se upálil do politiky zapálený Honza Palach. Během Palachova týdne se v minulosti demonstrovalo a lidé upozorňovali na tehdejší nesvobodu. Během letošního Palachova týdne se pokusili upálit včetně mě další dva lidé. Jeden byl úspěšný. V polském Gdaňsku se bodovalo. Tedy bodoval jen vrah, co bodal do tamního starosty nožem. Tomu se ofenzíva už nepodařila zvrátit. Zápas skončil po prvním kole 1-0. Útočník se prokázal novinářskou akreditací a tak měl volnou cestu až do brány. Český prezident Miloš Zeman se těmto zápasům úspěšně vyhýbá a upozorňuje na nebezpečí ze strany novinářů. Doporučení pro všechny, novináři jsou svině, buďte větší a mějte doma kalašníkov. Jaromír Soukup ohlásil vznik nového pořadu. V pořadí už 12, který bude sám moderovat. To nemá obdoby ani ve světě. I Putin má pouze jeden pořad a to je sakra Putin. Tento pořad se bude jmenovat List Jaromíra Soukupa. Bude to stand-up komedie a hosté budou hlavně političtí. Budou se věnovat nadcházícím eurovolbám a nazýváni budou Soukupovci. Listovci? A nebo Listovci Jaromíra Soukupa. ČSSD hodlá změnit název po dlouhých 140 letech na SD. Tedy pouze sociální demokracie. Název má být slušnější, údernější a také lépe zapamatovatelný. Po vzoru mladých lidovců vznikne i nová mládežnická organizace. MikroSD. Reakce na změnu názvu na sebe nenechaly dlouho čekat. Například místopředseda ČSSD Jaroslav Foldyna prohlásil, že se mu nový název nelíbí, jelikož málo ukazuje kladný důraz pro rodinu. A jak na to reagují odborníci, například Miroslav Titulek, profesor názvologie z Úřadu pro schvalování veřejných názvů? Tak já bych si dovolil takový titulek, tedy takovou poznámku, jaksi, že ano, jako je to podobně zbytečná změna, jako bylo třeba přejmenování z KSČ na KSČM. To je podobně absurdní, jako vezmete si kolový nápoj a budete o něm tvrdit, že tento kolový nápoj je bez cukru a ještě mu to dáte jaksi na etiketu. To je podobná volovina, že ano? Tedy my jsme s kolegy uvažovali, jak změnit název tak, aby to bylo opravdu odpovídající a došli jsme k tomuto. Název bez bohouše to nedáme, zkratkovitě BBTN. Nedáte, no. V téhle zemi kromě Andrejky už nikdo nikdy nic nedá. Teda do doby, než my mu dáme klepeta. Během těchto dvou týdnů se hodně bodovalo, taky bodalo, polevalo se benzínem a upalovalo. Vlku pro vás natočilo tyto nové True News a ani jsme si za to nevzali koncesionářské poplatky. To jsme hodní, co? Loučí se s vámi šéfredaktor Miloš Bílý a šéfredaktor Vilém Černý. U nového dílu True News za dva týdny na viděnou. Já mám 12 hodin z maškeného vodu od Soukupa. Já taky, co asi chtěl. Já mu zavolám. Ano, já nevím, ne? Jako co mě vyvoláváš, já točím. Jo, ty taky, no takhle ty točíš pořád jako s tvýma pořadama 12. Cože? Ale jako záskok, ty já nevím, jestli stěží, stíháme tohle.
No tak my si to probereme a já ti dám vědět, jo? Tak čau, čau. No co chtěl? Tak chlapec už nestíhá svých 12 pořadů a že prej jako chce, aby jsme nějaký vzali za něj. No tak ať si vezme Dorotku a Zelenku. To by byla aspoň dvojka.